neziskovky. Je pondělí 20 hodin a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme Alianci pro individualizovanou podporu. Povídat si budu s paní ředitelkou, s paní doktorkou Kristýnou Mlejnkovou a s její kolegyní Hanou Geisler. Dobrý den, hezký večer, dámy. Dobrý večer. Aliance pro individualizovanou podporu, to zní tak vznešeně, ale za vaší činností se vlastně skrývá mnoho práce. Co vlastně všechno v Alianci děláte a co je vlastně vaším hlavním cílem? Tak Aliance pro individualizovanou podporu sdružuje různé spolky, pacientské organizace, rodičovské i zastřešující organizace, které se věnují problematice lidí se zdravotním postižením, zejména těch, kteří vyžadují vyšší míru potřebné podpory a péče a žijí v domácím prostředí, tedy v prostředí s podporou péči svých blízkých. To je tedy vlastně cílová skupina, pro kterou hájíme zájmy, prosazujeme systémové změny. Vlastně to je naše hlavní činnost, je činnost advokační a snažíme se těmto organizacím, které se věnují přímo těm lidem, pomoci a odlehčit tím, že vlastně za ně upozorňujeme na potřeby těchto lidí a prosazujeme je u politiků, u veřejné správy, vlastně na té centrální a ústřední úrovni, aby došlo třeba i k legislativním změnám, které mají dopady pak na tu celou populaci lidí se zdravotním postižením a pečujících. Jak samotný ten proces toho prosazování probíhá, o tom se ještě během večera určitě budeme bavit. Mě ale zajímá, především pro posluchače, kteří vlastně nikdy neměli příležitost setkat se sociálním systémem, protože ho naštěstí vůbec nepotřebovali. Jak to vlastně u nás funguje? Tak systém podpory lidí se zdravotním postižením a pečujících rodin je relativně robustní a komplikovaný v České republice. V České republice podílí se na něm nebo zasahují do něj tři ministerstva, Ministerstvo práce a sociálních věcí, Ministerstvo zdravotnictví a částečně Ministerstvo školství. Pro běžného člověka je systém relativně komplikovaný, protože v něm funguje asi 20 organizací, subjektů, které mají v gesci určitou jeho část. Je zde asi na situaci osob se zdravotním postižením, týká se jí asi přes 60 zákonů a vyhlášek. Podpora existuje, ale k vyplnění je přes 50 dotazníků. Je to nesmírně komplikované a chybí v něm tedy jedno to telefonní číslo, jeden člověk, styčný bod, který by poradil, takže často hledání podpory znamená pro ně obíhání institucí, je to jako v pohádce o Kohoutkovi a slepičce, kdy dojdou na jedno místo, tam je odkáží na druhý. Je nesmírně složité pro ně tu existující podporu se skládat tak, aby byla efektivní, aby jim opravdu pomohla a odlehčila. Jak ten proces celý funguje? Ku příkladu, někomu se stane úraz, zůstane upoután na invalidní vozík a teď najednou není schopen chodit do práce, vydělávat si peníze a musí se tedy obrátit na stát, tak vlastně co on všechno si musí vyřídit? Tak určitě záleží na situaci. Většinou přichází po úraze, teda příklad, který jste jmenovala, lidé ze zdravotnických zařízení, takže potřebují vlastně upravit prostředí svoje domácí a potřebují vlastně zajistit nějakou péči druhé osoby, tak aby mohly vlastně fungovat. Takže těmi pečovateli se buď to stávají lidé blízcí, anebo potom přicházejí na řadu profesionální pečovatelé, tedy zaměstnanci sociálních služeb. Tudíž je potřeba si sjednat smlouvu s takovým poskytovatelem o pomoci
a dále vlastně začít zjišťovat, jaké třeba dávky a příspěvky v této situaci můžu využít. Vy máte tři pilíře, důležité pilíře. Tím prvním je, první pilíř je koordinovaná podpora. Tak co je teď špatně a co by díky vašemu pilíři bylo lepší? Ano, koordinovaná podpora je jedna oblast, kterou jsme shledali jako důležitou pro celý model vlastně individualizované podpory. To je naše vize, kterou vnímáme, že v přístupu vlastně nastavování toho sociálního systému chybí. Znamená tedy takovou jakoby škálu od získávání dostatečných informací až pro to mít nějakého průvodce, říká se case managera, který by pomohl řešit aktuální danou situaci a také plánovat tu potřebnou pomoc a podporu do budoucna. Takže když potom se tady to podaří, tak přichází spolu nebo následně i současně potřeba vlastně v těch sociálních systémech být nějak posouzen, získat finanční prostředky, a to je druhá oblast, které se věnujeme. A když má člověk ty prostředky, tak taky potřebuje, aby měl dostupné ty služby, kde tu pomoc získá. A to je ta třetí propojená oblast, které se věnujeme. A tou druhou, tím druhým pilířem? Jak jsem zmiňovala, je ta oblast toho posuzování vlastně potřeb, a které je například v systému sociálních služeb důležitá pro získání příspěvku na péči. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme Alianci pro individualizovanou podporu. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme Alianci pro individualizovanou podporu a povídám se s paní ředitelkou, s paní doktorkou Kristínou Mlejkovou a s její kolegyní analytičkou Hanou Geislerovou. Nebo Hana, s Hanou Geisler, já nevím, jestli máte ráda přechylování. Nevadíme ani jedno. Mluvili jsme o těch pilířích. Zůstali jsme u toho druhého pilíře, tedy u toho spravedlivého posuzování. To se týká především příspěvku na péči. Tak vlastně v čem je současný systém špatně a v čem byste ho díky vašemu druhému pilíři vylepšili? Tak příspěvek na péči je hlavní dávka sociálního systému, ze kterého osoby závislé na péči tuto pomoc a podporu hradí, je na nich, zda se rozhodnou, zda si za něj nakoupí služby, nebo zda ho zase zaplatí pomoc svých rodinných příslušníků a nechají to doma, či zda to nakombinují. Nám samozřejmě se snažíme hájit práva naší osob se zdravotním postižení, snažíme se, aby bojovat za to, aby ten příspěvek na péči byl v co nejvyšší, nebo ta jeho výše odpovídala, jim umožňovala důstojně žít, byla dostatečně vysoká. A samozřejmě souvisí s tím i tedy, aby dostali tolik peněz, kolik odpovídá, kolik potřebují na zajištění té své péče. Ten systém posuzování má několik deficitů. Jeden z nich je, že se posuzuje to, co člověk zvládá a nezvládá, ale v podstatě ten systém v současnosti nepracuje s tím, kolik, jak náročná, jak časově náročná je péče, kterou potřebuje k tomu, aby mohl kvalitně žít. My bychom rádi tedy do tohohle systému, aby víc zvažoval, jak ta nároky té péče, aby ty lidi opravdu si mohli zaplatit to, co potřebují pro ten svůj život.
A aby to byla kompenzace nějakého špatného zdravotního stavu. A pak jsou samozřejmě skupiny, které tím systémem posuzování propadávají, příspěvek na péči jim není přiznán nebo je přiznán v nízké míře. Dalšími deficity je, že jsou například znovu posuzováni lidé s diagnózama, které jsou neléčitelné, kde je evidentní, že jejich stav se nemůže zlepšit. Tohle jsou situace, které pro naše uživatele jsou nepříjemné, nekomfortní. Jak je to s valorizací u příspěvku na péči? Protože u důchodu to funguje tak, že v rámci valorizace dochází každý rok minimálně k navýšení vzhledem k inflaci a vůbec jakoby celé ekonomické situaci. Jak je to vlastně s příspěvkem na péči? Valorizuje se? Tak v současné době ne. Takový mechanismus nebyl zavedený u příspěvku na péči. Od účinnosti zákona o sociálních službách, kde je tedy zakotven od roku 2006, byl změněn párkrát. A je to téma, o které teď my a mnoho dalších neziskových organizací usiluje, aby ta pravidla valorizace příspěvku na péči byly nastaveny. Ministerstvo to slibuje v současném novele zákona o sociálních službách, malé novele, kterou by mělo teď v únoru předkládat vládě. Takže jsme velmi napjatí, jaký valorizační vlastně mechanismus tam zvolí a zda to bude vlastně věc jakoby dostatečná. Dobře, tak když se bude příspěvek na péči valorizovat, tak to stejně ale nevykompenzuje ty náklady v rámci inflace, které vzrostly vlastně v uplynulým roce, tak bylo by potřeba třeba ještě k tomu příspěvku na péči jednorázově přidat s tím, že by se potom ta valorizace týkala větší částky, aby na to vlastně ty lidé měli v rámci inflace. Tak to jste vystihla velmi přesně. To je věc, za jejíž lobování jakoby budeme usilovat, protože ta kupní síla příspěvku na péči zejména v posledním roce rapidně jako klesla. A myslíme si, že zejména pro lidi, kteří žijí doma, je to věc zásadní a měla by se nějakým mimořádným opatřením ta situace vyrovnat a teprve potom pravidelně valorizovat. Ten třetí pilíř, to je dostupné služby. Tam je špatně co a co vylepšíte, nebo máte snahu vylepšit? Mm-hmm. No, současná síť sociálních služeb je v České republice velmi nerovnoměrná. Chybí mnoho terénních ambulantních služeb v různých odlehlejších regionech. A pro některé cílové skupiny, třeba pro lidi s náročným chováním a právě tou vysokou potřebou péče, dokonce úplně chybí. Takže v současné době jsou za síť sociálních služeb zodpovědné kraje a bohužel máme tady 14 krajských plánů. Není to situace, která by byla příliš sladěná a už vůbec není ministerstvem koordinovaná. Takže je to ale příležitost, proto se tímto tématem zabývat a my bychom zejména chtěli přispět tím, aby se vlastně ty krajští rozhodovatelé, ty tvůrci politik, dozvídali o těch potřebách lidí se zdravotním postižením přímo, aby ty procesy zajišťování dostupnosti nastavili tak, aby ty lidé se zdravotním postižením a jejich pečující mohli participovat vlastně na tom, jak ta síť sociálních služeb má vypadat. A od toho potom očekáváme, že by se zlepšila i nabídka služeb pro ně vhodná.
Děkuju. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme Alianci pro individualizovanou podporu. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme Alianci pro individualizovanou podporu a povídám si s paní ředitelkou Kristínou Mlenkovou a s její kolegyní analytičkou Hanou Geisler. Dámy, mluvili jsme o třech pilířích. Děláte toho hodně? Snažíte se prosazovat důležité věci? Musíte komunikovat ale se státní sférou, se státní správou, s ministerstvama. Tak jak vlastně ta spolupráce v praxi funguje? No, řekla jste správně, že musíme zejména sledovat dění, sledovat vlastně koncepce a právní předpisy a jejich aktualizaci. A ta se odehrává teda na té národní úrovni na ministerstvech, takže potom je to o vyjednávání, o docházení na pracovní skupiny, o připomínkování různých těchto dokumentů. A následně zapojování a lobování v tom legislativním procesu, který je v parlamentu v obou komorách. Takže je to o kontaktech a argumentaci s politiky poslanci. To ale není úplně lehká práce. Jak se vám to daří? Nebo to vy přijdete na tu pracovní skupinu a oni se vás zeptají a vy to vidíte jak s Aliancí a vy jim řeknete, no tenhle ten zákon úplně jako není dobrý, protože a proto a my bychom to chtěli takhle. Takhle to funguje? V podstatě ano, jenomže tohle říká spoustu zástupců vlastně ještě jiných organizací a v tom je to úskalí, že každá ta organizace sleduje svůj zájem. My sledujeme zájem vlastně lidí s těžkým zdravotním postižením a jejich pečujících a ty věci z tohoto úhlu pohledu potom hodnotíme. Tak, aby vlastně ty opatření, která jsou prosazována, jim umožňovala ten nezávislý a začleněný život v domácím prostředí. Je potom například na ministerstvu, jak tyhle zájmy, které můžou jít i proti sobě, zohlední a jaký vlastně přijme třeba konsenzus. Někdy mám pocit, že jsou třeba i ministerstva trošku zahlcený těmi zájmovými skupiny a trošku paralyzovány ve své akceschopnosti. Nicméně, že jim chybí taková vlastně jasná vize, kam ty věci posunovat a jak ty názory vlastně vytříbit. Ale chtěla bych říct, že možná by bylo dobré se vlastně držet i závazků právních, které stát má. A tím mám na mysli třeba ratifikovanou úmluvu o právech osob se zdravotním postižením, která jasně deklaruje v článku 19 právo na nezávislý způsob života. Tím mám namysleno třeba i náš interní předpis zákon o sociálních službách, který v paragrafu 38 hovoří o tom, že má být péče poskytována v co nejméně omezujícím prostředí. A v neposlední řadě potom naše listina vlastně základních práv a svobod, která zaručuje důstojný život všem občanům. Myslím, že když bychom se podívali na
na to, jakým směrem jít a jaká opatření přijímat i vlastně z tohoto úhlu pohledu, tak by se mnohé vyjasnilo. A připadá mi, že ve prospěch právě lidí se zdravotním postižením. Mluvila jste o úmluvě, o listině základních práv a svobod. Napadá mě vlastně věc, jestli je to napadnutelný, jestli si vlastně občan České republiky může stěžovat, že to vlastně není dodržovaný. Jestli je to vymahatelný nějakým způsobem, třeba u Evropské unie, u evropských soudů. Tak vymahatelné to samozřejmě je, jen problémem do této chvíli je, že moc lidí, moc osob se zdravotním postižením pečujících touto cestou nešla a neprošlapala jí. A i to je do budoucna nějaký náš plán, že rádi bychom tu legislativu, ten právní základ, který to už je, rádi bychom povzbudili osoby se zdravotním postižením, aby více se svých práv na nezávislý život, na právo volby, kde a jak budu žít, právo na sociální služby, aby se těchto práv více soudně domáhali. A i na, v této oblasti rozvíjíme spolupráci s veřejným ochráncem práv, s jeho kanceláří, která má kontrolu této úmluvy v gesci. Takže do budoucna určitě to důležitá věc a rádi bychom se taky na něj zaměřili. Mohla bych vysoudit nějaký peníze, já to třeba zkusím. Peníze možná ne, ale možná službu. Možná no, podporu. Možná, tak to by stálo za úvahu možná. Hmm. Co s Aliancí plánujete do budoucna? Jaké máte plány? Tak jedna oblast vlastně zvyšování nějakého toho povědomí o právech lidí se zdravotním postižením, rozvíjet právě možná i ty případy nějakých do budoucna soudních sporů, které by mohly věci výrazně pomoci kam posunovat. To je jedna oblast. Tou druhou oblastí, kterou mimochodem vlastně už jsem také dneska zmínila, je vlastně přímá participace lidí se zdravotním postižením a jejich pečujících na těch rozhodovacích procesech. Takže máme plány jejich zapojení jak na té národní úrovni, tak i na těch krajských úrovních, kde se odehrává mnoho podstatného právě pro zajištění pomoci této cílové skupině. Tak to jsou ty věci. Současně chceme, aby se věnovat vlastně práci s naší členskou základnou, která představuje v současné době asi 40 organizací, aby byly ty jejich potřeby slyšet, aby ta síla vlastně zájmu byla sjednocená a chceme přinášet vlastně i do toho mediálního světa třeba i ty příklady, jak pozitivní, tak negativní. Za sebou už máme zkušenost z natáčení třeba dokumentárních videí právě o životě lidí se zdravotním postižením a jejich zkušenostech se sociálním systémem. Takže kromě té vlastně práce expertní považujeme také za velmi důležité, aby byly vidět a slyšet ty příběhy přímo lidí. Děkuju. Máte k tomu něco, paní Kajsler? Budeme končit, tak máte poslední příležitost něco říct. Dobře, tak ne, já vás nebudu trápit. Teď se úplně zaskočila, vytrpla. No tak, co bych na závěr řekla? Rádi bychom posílili Alianci, využili sílu toho, že sdružuje tolik organizací a doufáme, že právě na tom by se dalo stavět a aby jsme do toho jak už legislativního prostoru anebo třeba ty watchdogové aktivity, aby jsme je mohli dělat lépe, silněji a aby jsme opravdu pro ty lidi
něco vydobili, něco, co změní ten jejich každodenní život k lepšímu. To bychom si přáli. Budu vám držet palce, aby se vám to podařilo. Děkuju, že jste přišli do našeho pořadu Neziskovky na Rádiu Aplaus a třeba se tady ještě někdy příště uvidíme. Přeju vám jenom to dobrý. Děkujeme. No a vy, milí posluchači a diváci, si nezapomeňte naladit pořad Neziskovky opět příští pondělí ve 20 hodin na vlnách Rádia Aplaus. Neziskovky.